Tak mně se líbí na tancování, já nevím, jak to mám říct, ale je to pěkný takový sport a hodně jako se toho naučí. Je to zábava, pěkné. Ono všechno, jakože to je dobré, když tančím, to je zábava hodně. No a prostě je to super, no. Dobře umím tančit, jako když dělá chyby, tak se tam seřvu, jakože to je jasné, ale jinak je super. No tak tančí hodně dobře, je pěkná a je pěkná, tančí dobře a hodně toho umí a taky mám z toho radost, když se nám něco povede spolu.